Spoločnosť Motorkár pôsobí na slovenskom trhu od roku 1990. Je to spoločnosť, ktorá zastrešuje ako dealer osobných nákladných automobilů i servisy pro 13 značek v 39 lokalitách na Slovensku. Sú to 4 lokality v České republice a 3 lokality v Maďarsku. To znamená, že dneska v dnešní době všechny systémy jsou online, všechny systémy komunikují přes web, nic není v offlineových režimech. Proto jsme se před několika lety rozhodli přejít na novou generaci firewall od společnosti Fortinet. Ty hlavní důvody, proč jsme přešli na tyto technologie, byly jednoduchá správa, jednoduché nasazení, naprosto čitelné segmentování sítí. To znamená, že můžete opravdu nasazovat od nejvyšších systémů a směřovat to až na koncové zařízení jako takové. Postupem času jsme se dostali k využívání dalších technologií, jako jsou například FortiLink v rámci síťové infrastruktury. V poslední době jsme nasadili FortiWiFi a právě to je to, co přichází v dnešní době, a to je, že ta bezpečnost těch klasických Wi-Fi sítí, které jsme měli doteďka, nebo všichni mají doma a všichni mají ve společnostech, se posouvá úplně někde jinde. Spousta našich automobilů je vysloveně závislých v té aftersalesové a i v té salesové oblasti na konektivitě. Ta konektivita sebou samozřejmě přináší tím, že jste stále online, jste vystavováni stále většímu a většímu riziku. Jsme rozšířili náš Security Fabric o technologie FortiMail, kde se dvě zařízení v vysoce dostupném klástru starají o to, aby celá síť byla zabezpečená. Je to od FortiSandboxu, různé ochrany proti útokům, antivirové kontroly a tak dále pro všechny uživatele v třech krajinách, které zastřešujeme. Další posun, který chceme ze společnosti Fortinet udělat, a to je využívání technologií SD-WAN. Právě díky tomu, že jsme rozmístěni na několika desítkách lokalit, a je čím dál obtížnější i v dnešní telekomunikační době zabezpečit dostatečné kvalitní internetové spojení od jednoho poskytovatele, otevírají nám právě tyhle technologie možnosti do budoucnosti, jak udělat dostatečně bezpečné vnitřní sítě a dovolit uživatelům praktický přístup z jakékoliv lokality do zabezpečeného prostředí. Bezpečnost je pro nás prvořada, to nejenom z pohledu bezpečnosti IT. Značky, které prodáváme a služby, které my nabízíme, jsou přesně o té bezpečnosti a že se snažíme starat. Ale nabídla nám dostatečnou škálovatelnost, rychlé nasazení, vyřešila nám strašnou spoustu problémů, které jsme tady měli. Opravdu bavíme se o velké spoustě lokalit. I areály, které máte v rámci prodeje a servisu, jsou rozsáhlé a někdy velmi obtížné to na uzavřených technologiích některých výrobců postavit. A nám se právě podařilo díky využívání ať už FortiSwitchu, Next Generation Firewallu, anebo z těch posledních FortiWiFi pokrýt naše prostory bezpečnými sítěmi tak, aby nejenom jsme dokázali bezpečně fungovat, ale aby i zákazníci, kteří přijdou do našich prostorů a jsou připojeni přes technologie Fortinetu, byli u nás v bezpečí a cítili se dobře.